příjemný den při sledování Strakonické televize. Připravili jsme pro vás druhé lednové zprávy v roce 2012. Strakonická teplárna za 100 miliony korun zmodernizuje dva kotle. Zastupitelé odhadují, co obyvatelům Strakonic přinese rok 2012. Gymnázium má novou knihovnu, na její přípravě se podíleli také studenti. Stranou zájmu veřejnosti i médií už několik měsíců probíhá modernizace kotlů ve Strakonické teplárně. Přitom jde o jednu z největších investičních akcí v dějinách města. Rekonstrukce a modernizace dvou kotlů v teplárně Strakonice, která bude stát celkem 476 milionů korun, je v plném proudu. Již v polovině března loňského roku byl ukončen provoz kotle K2 a začalo se s jeho demontáží. Následovaly stavební práce ve skládce biomasy, výroba základních dílů kotle a montáž zásobníků paliva. Během podzimních měsíců v teplárně docházelo k sestavování jednotlivých částí nového kotle a ty pak koncem roku speciální jeřáb o nosnosti 700 tun přesunul do prostoru samotné kotelny. Na stejném místě začne v lednu závěrečná montáž, která potrvá do konce dubna. Předpokládá se, že do konce letního období by měly být zahájeny první zkoušky tohoto nově modernizovaného kotle K2. Bezproblémový provoz nového kotle, který vedle uhlí může spalovat až 40% biomasy, bude ověřován až do konce letošního roku. Teprve pak bude následovat demontáž kotle K1. Modernizace zařízení Strakonické teplárny, která bude znamenat vyšší výkon kotlů, menší spotřebu paliva a nižší ekologickou zátěž, by každopádně neměla způsobit žádné problémy s dodávkami tepla. Pro občany města bych připomenul to, že harmonogram akce je udělán tak, je sestaven tak a byl odsouhlasen s dodavatelem, aby nedošlo k narušení nebo k omezení dodávek tepla pro naše zákazníky ve městě ve Strakonicích. A já ještě doplním, že teplárna Strakonice v současnosti provozuje více než 34 km parovodních a bezmála 24 km teplovodních rozvodů. Tepelnou energií zásobuje 7 000 domácností, řadu průmyslových podniků, organizací a institucí. Na velkém náměstí ve Strakonicích přibyly nové hodiny, které jsou umístěny na žulovém pylonu. Radiově řízený přístroj za 200 000 korun díky automatickému seřízení neztratí svou přesnost ani při náhlých výpadcích proudu nebo při jarním či podzimním přechodu na jiný čas. Podsvícený displej napojený na veřejné osvětlení zajistí dobrou čitelnost času rovněž v noci. Letošek by se měl do historie České republiky zapsat jako rok reforem. Veřejností je očekáván spíše s obavami. Zjišťovali jsme proto, jaký názor na tuto problematiku mají zdejší komunální politici. Lídr Občanské demokratické strany Radek Chvosta neskrýval, že reformní rok 2012 dopadne na občany v republice zvýšením daní, poplatku a dalšího. Jako podstatné připomenul, že jsme na dluh žili v minulosti a nyní nastala doba splácení. Trochu mě mrzí, že strakonická radnice si tadyhle tu situaci na rozdíl od vlády neuvědomila, pokračujeme v zadlužování. A rád bych také všechny poprosil v roce 2012, aby tak jako dosud přemýšleli o tom, že jsou tady sociálně slabí a že i těm je třeba pomoci. Josef Štrébl z Volby pro město vyjádřil obavy z toho, že by mohlo dojít ke zvratům, které by nemusely proběhnout pokojně jako v roce 1989. Stejně vnímá příchod roku 2012 Milan Jungwirth ze strakonické veřejnosti. No, bolestně, velmi bolestně. Václav Šrámek za Komunistickou stranu Čech a Moravy uvedl, že většina reforem jde proti střední a nízkopříjmové skupině obyvatel. Životní náklady budou stoupat a samozřejmě, protože jsem normálním občanem, tak vlastně mám děti a vidím prostě, jaká zátěž pro tu nastupující generaci se připravuje. Podle Emanuela Pavelky z České strany sociálně demokratické je těžké vývoj roku předvídat. Návrhů reformních už padalo tolik, že si myslím, že vláda současná při tom, jaký průšvihy mají její ministři za sebou, už by dál neměla zkoušet
to, jak elastický národ Češi jsou. Ivana Říhová za TOP 09 očekává složitý rok. Netvrdí, že by reformy měly špatný základ, ale zákony jsou přijímány rychle bez dostatečných diskuzí. Ten zákon jeden za druhým nestačí být pořádně projednán, prodiskutován a nejsou brány vůbec náměty a podněty jdoucí z dola, tak se domnívám, že v mnoha zákonech bude chaos, v mnoha zákonech jsou díry a protismyslné věci, které samozřejmě budeme řešit potom my tady dole za chodu, protože ty věci skutečně mnohdy jdou proti obcím i proti lidem. Starosta města Pavel Vondris za Slušnost a jistoty pro Strakonice doufá, že to, co se dnes jeví v černých barvách, zdaleka takové nebude. Na druhou stranu ani nemůžeme nasazovat přehnaně optimistické brýle, takže nechme se překvapit a já bych především všem občanům našeho města popřál pevné zdraví, pevné nervy a když budeme všichni zdraví, tak já si myslím, že i ty různé problémy, které mohou nastat, určitě nějak překonáme. Před 4 lety jsme informovali o odsouzení Václava Pauliče ze Strakonic, který si měl kvůli milionovým úvěrovým podvodům odpykat 5letý trest za Mřížemi. Rok po verdiktu byl z vězení s velmi pozitivním hodnocením chování propuštěn. Jenže před 2 týdny mu krajský soud potvrdil nový trest. 1,5 roku ve věznici s ostrahou za nedovolenou výrobu a jiné nakládání s omamnými a psychotropními látkami. Recidivistu navíc čeká soud za úvěrové podvody v Budějovicích a nyní je ve vyšetřovací vazbě v Písku za další distribuci drog. Strakoničtí policisté evidují za loňský rok celkem 320 dopravních nehod. To je meziroční nárůst o 55 případů. Snížil se počet smrtelných zranění. V roce 2011 zemřelo při haváriích 6 osob. V předchozím období to bylo 8 lidí. Vzrostl počet bourajících řidičů pod vlivem alkoholu, a to z 25 na 28. Žákovská knihovna, stejně jako učitelská odborná literatura Strakonického gymnázia, se přestěhovala z miniaturních skladů do nově zrenovované prostorné místnosti. Na konečné podobě se vedle projekční kanceláře podíleli i samotní studenti této střední školy. S myšlenkou na uspořádání nové knihovny si vedení Strakonického gymnázia a studenti pohrávali dlouhodobě. Původní sklady, kde se literatura nacházela, byly tak stísněné, že se v nich nedalo pohybovat, výběr knih byl nepohodlný a tak výpůjční doba během dne čítala maximálně 15 minut. Škola tedy pro tyto potřeby vybrala rozlehlou místnost, kterou za 543 tisíc korun nechala opravit. Většinu zaplatila škola z vlastního investičního fondu a 50 tisíci přispěl krajský úřad. Do konečné podoby projektu se zapojili studenti školy, které si k práci přizval architekt Jan Zákostelecký. Od září 2011 jsme rozjeli takový zkušební provoz a sami jsme byli překvapeni, jak se to poměrně rychle rozjelo, především využití studovny a vůbec přístupu k těm materiálům, protože v současné chvíli je tady prakticky na 8 000 svazků. Také architekt Zákostelecký přístup mladých pochválil, spolupráci podle něj vzali vážně a do budoucna tak s nimi hodlá spolupracovat i na vytvoření gymnaziálního klubu. Prostorná knihovna nabízí kromě rychlé cesty k výběru knihy také pohodlí a posezení. Disponuje i připojením na bezdrátový internet, takže tady studenti běžně používají své notebooky. Vedení školy chtělo zavést v knihovně celodenní provoz, jenže ho omezuje nedostatek financí na nepedagogické pracovníky. Proto je knihovna otevřená denně zhruba od 11:30 do 2 hodin. Český jazyk, matematika, dějepis, fyzika či tělesná výchova. Nejen tyto předměty vyučovali příslušníci 252. protiletadlového raketového oddílu ze Strakonic ve dvou základních školách na jihu Čech, ve Střelských Hošticích a ve Vimperku. Vojáci si takto netradičně měli ověřit a prohloubit své pedagogické schopnosti, které využívají při práci se svými podřízenými. Vždy se jednalo o vojáky sloužící na různých velitelských funkcích. V mateřském centru Beruška ve Strakonicích se budou od 16. ledna konat bezplatné kurzy počítačových a komunikačních dovedností. Projekt nese název Jak se nestratit a zúčastnit se ho mohou rodiče dětí do 15 let, kteří jsou zájemci o zaměstnání. V případě potřeby lze zajistit hlídání dětí.
Bližší informace získáte přímo v mateřském centru Beruška. Pro zúčastněné jsou všechny aktivity zdarma. Strakonickou porodnici si pro příchod svého potomka na svět minulý rok vybralo celkem 709 maminek. A protože 8 z nich čekalo dvojčátka, narodilo se loni na zdejším oddělení dohromady 717 dětí. Silvestrovská jízda cirkusovým vlakem, novoroční koupání otužilců v Otavě či velkolepý ohňostroj nad Strakonickým hradem. To všechno mohli vidět či dokonce na vlastní kůži zažít obyvatelé Strakonicka na přelomu loňského a letošního roku. Už jste někdy jeli do nejvýše položené železniční stanice u nás speciálním cirkusovým vlakem? Na tuto otázku si po nedávném Silvestru mohou kladně odpovědět 2500 šťastlivců, kteří poslední den v roce vyjeli z Vimperka na Kubovu huť po kolejích při akci, kterou připravil Štiftrův pošumavský železniční spolek. A protože se po vagonech v převlecích pohybovaly desítky cirkusových postav, jako jsou klauni, akrobati, krotitelé šelem či medvědi a tygři, měli cestující o zábavu postaráno. Atraktivní podívanou přinesl i druhý ročník novoročního plavání ve Strakonicích. Vystoupení více než 20 otužilců ze Strakonic, Vodňan a Týna nad Vltavou sledovala na lávce u Strakonického hradu a v jejím okolí odhadem 1000 diváků. Od aktivních účastníků této akce se zájemci dozvěděli spoustu zajímavostí, rad a důležitých informací k otužileckému sportu. Do Otavské vody, která měla teplotu necelé 2 stupně, se ponořil i nestor strakonických otužilců, 73-letý Josef Krejza. A už o několik desítek minut později se potemnělé nebe nad Strakonickým hradem rozářilo pestrobarevnými girlandami, stříbrnými vějíři, světelnými kyticemi a dalšími efekty, které tvořily výpravný ohňostroj. Tradiční akci předcházela projekce přehledu událostí za rok 2011, včetně projevu starosty Strakonic, a podle střízlivých odhadů ohňostroj přímo na místě sledovalo více než 10 000 lidí. 14-minutová světelná show s hudebním doprovodem slovanských tanců Antonína Dvořáka si po svém skončení vysloužila obdivný potlesk přihlížejících. Ještě jedna sportovní aktualita. Divizní fotbalový tým Strakonic mění trenéra. Jindřicha Dejmala vystřídá Zdeněk Procházka, který bude mít na starosti rovněž zimní přípravu. Podle informací, které přinesl server Jihočeský fotbal, je důvodem bližší spolupráce s prvoligovým Dynamem České Budějovice, jehož jsou Strakonice farmou. Nový strakonický trenér Zdeněk Procházka byl v minulosti asistentem hlavního kouče Dynama a trénoval i dorost. A na závěr tohoto zpravodajství přinášíme přehled některých kulturních akcí, jež Strakonická televize zachytila v roce 2011. Premiérou francouzské hry Švagřičky se strakonickému publiku opět představila scéna mladých při divadelním souboru Čelakovský pod vedením režiséra Václava Slanaře. Švagřičky jsou zajímavě vykreslenou přehlídkou lidských charakterů, odkrývaných v mezních situacích. Komediálnímu žánru se věnovala i druhá část souboru Čelakovský, která s režisérem Petrem Záleským nastudovala českou hru Amant. Ta je vystavěna na příběhu učitelky hudby, její dcery začínající flétnistky Kateřiny a na rozdílných představách obou žen, kdo by měl být Kateřininým životním partnerem. Rekordní návštěvností se mohl pochlubit další ročník loutkářské přehlídky Skupovy Strakonice. 11 představení, včetně výstavy pohádkových bytostí, viděli téměř 2000 diváků. Městské kulturní středisko jako pořadatel akce vedle tradičního domu kultury nabídlo účinkujícím i publiku dvě nové scény. Kromě rytířského sálu na Strakonickém hradě to bylo i kulturní zařízení u mravenčí skály na sídlišti Mír. 32 tetovacích studií z České i Slovenské republiky předvádělo své umění na 9. ročníku strakonického tattoo jamu. Podle některých tatérů je v současnosti nejoblíbenějším stylem tzv. Old school a new school, stará námořnická tetování, která měla své příznivce v Americe před 50 lety. Vrcholem tattoo jamu bylo opět show pražského studia Hell, v rámci něhož nad pódiem prolétla dívka zavěšená na 6 hácích, které byly zapíchnuty do jejich zad, stehen a lítek.
Dětský folklorní soubor Prácheňáček oslavil 30 let existence. Na výročním koncertu si jeho dosavadní činnost připomněli rovněž bývalí členové souboru a příznivci Prácheňáčku. Vzpomínkové pásmo obsahovalo mimo jiné i tance a písně, které jsou až 25 let staré. Téměř 300 tanečníků ze 16 českých a slovenských souborů přijeli do Strakonic, aby se utkali na mistrovství České republiky v americkém stepu. Domácí reprezentanti taneční skupiny Rozálie vybojovali 6 medailí. Stříbro získali Šimon Kotrba a Kateřina Bambásková. Nepřízeň počasí již tradičně provázela strakonické jamboree, největší bluegrassový a country festival ve střední Evropě. Skalní příznivci této hudby si proto některá vystoupení vyslechli v pláštěnkách a s deštníky nad hlavou. Na jubilejní 20. jamboree do Strakonic přijeli více jak 20 domácích a zahraničních skupin. Vůbec poprvé se ve Strakonicích konala Noc kostelů. Tato akce má kořeny v Rakousku a usiluje o to, aby veřejnosti zajímavou formou přiblížila výtvarné a architektonické poklady, jež jsou ukryty v křesťanských kostelech a kaplích. Součástí programu byla například i přednáška o historii některých církevních staveb ve Strakonicích, koncerty vážné hudby, představení suverénního řádu maltéských rytířů či závěrečná modlitba. Dechová hudba ve Strakonicích oslavila v roce 2011 hned 3 výročí. Kapela Nektarka si připomněla 20 let existence. Její předchůdce dechový orchestr ČZ začal hrát před 40 roky a zakladatel obou hudebních těles Ladislav Rom oslavil 85. narozeniny. Vedle gratulací došlo na výročním koncertě Nektarky i na křest nového CD, které k této příležitosti kapela vydala. Po 19 letech se do Strakonic vrátila mezinárodní fotografická soutěž na téma žena. 6 členů odborné poroty hodnotilo bezmála 1600 fotografií, zaslaných více než 300 autorů ze 47 zemí. Hlavní cenu fotografické soutěže Grand Prix města Strakonice získal za sérii snímků Raul Villalba z Argentíny. Nejlepší fotografie byly koncem roku k vidění na výstavě v prostorách Strakonického hradu. Ve Volínském sále na Nové oslavili koncem listopadu současní i bývalí členové skupiny Shivers první kulaté výročí 10 let od svého založení. Vedle koncertu si muzikanti pro příchozí připravili promítání fotografií a výstavu kroniky. Kapela zatím vydala 2 alba, pravidelně vystupuje na festivalech a za jeden z největších úspěchů považuje diváckou cenu Krtka, kterou si přivezla z multižánrového festivalu Zahrada v Náměšti na Hané. Ještě předtím, než se s vámi rozloučím, tu mám pozvánku na takzvaný koncert bez náhubku. Vystoupí na něm básník, spisovatel, humorista, ale i cestovatel a fotograf v jedné osobě Josef Fousek. Akce se koná v Rytířském sále Strakonického hradu ve středu 18. ledna od 19:30. A to už je opravdu všechno. Hezké lednové dny a na viděnou.